to já si třeba zase pamatuju, když jsme měli na základní škole plavání, povinné, třeba v té 6. třídě, a já měl v té 6. třídě takovou 135 kg závodní váhu, tak... Ne, fakt, to bylo hrozné, jako jo. Tak, protože jsem se styděl před holkama do plavek, jsem si říkal, ty mám třeba větší kozy než půlka třídy. To se mi I než stalo... paní učitelka, a to už bylo jako... To se mi stalo letos. To jsi zažil letos? Tak jsem třeba slyšel doma maminku, že když chtěli třeba jít na bazén s taťkou, tak mamka třeba řekla, ne, já nemůžu, já nemůžu, já mám prostě svoje dny, já mám jako měsíčky. A já jsem nevěděl, co to znamená, ale věděl jsem, že tohle funguje. Ty vole, to je čistá pravda. Pak jsi to řekl a věděl jsem, hej, říkám, mamka má zaklínadlo, kdy nemusí do vody. Takže jsem přišel do školy a pojíš taká na plavání a já ne, já mám měsíčky.